Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si představíme organizaci Portus. A povídat si budu s paní ředitelkou organizace Gabrielou Štěpánkovou a s její kolegyní vedoucí sociálních služeb Lucí Šiškovou. Dámy, hezký večer. Hezký večer. Portus. Organizace, která pomáhá mentálně handicapovaným, třeba i na slapech, kde máte chráněné bydlení. Pořádáte akce, Cihlafest nebo třeba i sbírky cihla. K tomu se určitě během dnešního povídání dostaneme. Každopádně, kdy vlastně vaše organizace vznikla a co všechno děláte? Organizace vlastně vznikla v roce 1999 a důvod vlastně toho vzniku byl, že skupina mladých lidí, která byla v turistickém oddíle, pomáhala v Horním Maxově, kde byl domov pro lidi právě s mentálním handicapem, a zjistili, že v té době vlastně byla ta centralizace těch lidí v nějakých domovech právě daleko od jejich původního bydliště a tak, a žilo tam hodně lidí, kteří třeba byli z Prahy, měli tady známé a byl omezen ten kontakt. Tak se rozhodli vlastně jít po vzoru nějakých sheltered houses ze Švédska, jít do toho modelu chráněného bydlení a domluvili se s farností, s arcibiskupstvím, že vlastně v obci Slapy je fara, starší objekt, který jako nebyl vlastně využitelný, protože nebyl v obyvatelném stavu, tak se domluvili, že by ho využili na tuhle věc, a samozřejmě potřebovali sehnat peníze, tak začali dělat fundraisingovou kampaň Akci cihla. Z těch financí, vlastně ze dvou ročníků, myslím, se zrekonstruoval ten objekt a začal se poskytovat ta moderní sociální služba, to chráněné bydlení. V té době byla vlastně moderní. Promiňte, že jsem vám skočila do řeči. Pro koho chráněné bydlení tedy je primárně vaše? Naše chráněné bydlení je pro lidi s mentálním znevýhodněním. Vlastně celá organizace, všechny služby máme postavené a poskytujeme lidem s mentálním znevýhodněním. S různým stupněm, s různou potřebou podpory. Takže lidi, kteří potřebují víc podpory v životě, až po lidi, kteří jsou vlastně dost samostatní a stačí jen pár asistencí týdně třeba. Co musí klient splnit za podmínky, aby se dostal do vašeho chráněného bydlení? Předpokládám, že tam máte plno a že dostat se k vám je asi poměrně náročný proces. Splňovat musí to, že teda, že splnit musí naši cílovou skupinu. To znamená, že musí mít teda, že musí být potřebný pro tu službu, že má mentální znevýhodnění a musí chtít tam bydlet. No, to je asi všechno, co potřebuje splňovat. Zároveň teda, tak jak říkala paní ředitelka, tak chráněné bydlení fara, to je jedno z chráněných bydlení, jedno ze dvou, tak je komunitnějšího rázu. Lidi, přestože tam bydlí v jednotlivých pokojích, tak přece jenom mají společný obývací pokoj, společnou jídelnu, a tam musíme brát ohled hodně na to, aby ti lidi, ti obyvatelé toho domu, uživatelé sociální služby, aby se nějak shodli, aby tam spolu mohli být. Takže to je další podmínka, kterou vlastně jako musíme nějak naplňovat, kterou musíme zohledňovat. Takže chápu, že máte dva druhy chráněného bydlení, komunitní, kde vlastně máte ten společný obývák, každý klient má svůj pokoj, svoje zázemí. Je to v jednom. Vlastně tam my máme takové heslo. Portus je vlastně přístav a máme motto od Williama Sheda, že Portus je přístavem pro lidi s postižením, ale proto se přístavy nestaví. Jo, vlastně je to o tom, že my ty lidi máme provázet. V tom chráněném bydlení na faře jsou klienti s těžším postižením, kteří opravdu tu asistenci potřebují permanentní. Proto je tam ten i společný obývák, jelikož by sami nezvládli si uvařit, potřebují 24-hodinovou asistenci. Kdežto to chráněné bydlení na vyhlídce už je garzonkovitého
stereotypu. Takže lidi většinou ze začátku nebyli zvyklí se postarat sami o sebe, takže opravdu bylo potřeba je začít socializovat a vůbec naučit je základní věci, vařit a tak, jo, vyžehlit si, vůbec to neznali z těch ústavů. Ale šli dál a jak se rozvíjeli, tak se rozvíjeli i naše služby. Tak vlastně v tom chráněném bydlení na Vyhlídce už jsou ty samostatné garzonky, je tam služba, ale už není 24-hodinová, je denní a ty klienti tam potřebují menší podporu. A pak zase na základě potřeby klienta, jedné vlastně klientky té služby, která už byla připravená jít úplně do samostatného života, tak jsme založili službu podpora samostatného bydlení. A tam už je právě ta míra asistence jakoby malá a ta snaha je, aby ty lidi vlastně byli samostatní a mohli říct co nejvíc samostatně. Jo, že i Lucka vlastně hodně hlídá, aby nám tam neuvízli klienti, kteří vlastně tam jsou kvůli pohodlí. Není to, opravdu je to sociální služba, není to tak, že tam jdete jako na ubytovnu a tam zůstanete, ale když se posunete dál a máte ten potenciál, tak vás tou službou posouváme dál a kontraktuje se nová služba, menší podpora a tak. Takže jestli si to chápu dobře, máte tři fáze. První je komunitní, druhá je garzonka a třetí je vlastně úplně to terénní byt, kde vlastně není ta služba už tolik potřeba. Ovšem, to nejsou naše terénní byty, to už jsou byty, které si pronajímají sami ty lidi. Mm-hmm. A naši asistenti tam chodí pomáhat na vlastně jako poskytují službu už šitou na míru tomu klientovi. Nasmlouvanou třeba třikrát týdně na nákup nebo na vaření. Jo. Rozumím, ale ten terénní byt to není byt zvláštního určení, protože třeba města poskytují byty zvláštního určení nebo městské byty vlastně lidem, kteří jsou fyzicky znevýhodnění, ale vím, že mentální handicapy tady nemají prostor. Je to problém a je to tak, že opravdu i do té terénní služby jdou většinou, tam je důležitý ten proces vlastně toho přijímání, protože když ty klienti nemají třeba vyřízený příspěvek na péči nebo nemají práci, jo, tak si nemůžou dovolit to samostatné bydlení. A ta terénní služba pomáhá, to je vlastně podpora samostatného bydlení a pomáhá těm lidem, kteří už jakoby i mají ty pracovní návyky, mají nějaký přivýdělek a jsou to jejich byty. Jo, pomůže jim najít vlastně malý byt, je to jejich byt, oni jsou tam v nájmu a ta terénní služba jim opravdu pomáhá jenom s tím, co potřebují. Rozumím, děkuju. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Portus. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Portus a povídám se s paní ředitelkou organizace, s paní Gabrielou Štěpánkou a s její kolegyní Lucí Šiškovou. Dámy, mluvili jsme o tom chráněném bydlení, o těch terénních bytech. Napadá mě vlastně, když potom ten klient už se natolik osamostatní, že může bydat v tom terénním bytě, tak zvládne to ufinancovat z invalidního důchodu, případně z příspěvku na péči? To rozhodně ne, protože nájmy, a zvlášť v této dobu, jsou poměrně vysoké a tak jako by pokryly vlastně, nebo vzali by celý invalidní důchod. Takže ti lidi, kteří bydlejí ve svých bytech nebo v pronajatých bytech, tak je potřeba, aby fakt jako měli další příjem a většinou teda chodí do zaměstnání. Většina našich klientů z té terénní služby z vlastních bytů chodí pracovat do naší sociální firmy Dobro s příběhem, ale není to pravidlo, jezdí i do dalších sociálních firm, které jsou v Praze a fakt se jako musí přivydělávat. Příspěvek na péči do toho nezapočítáváme, protože příspěvek na péči je fakt jako, je to částka, kterou dostávají na zaplacení právě té asistence, jo, té sociální služby, té části, co děláme my. Ano, vy už jste to tady zmínili, váš sociální podnik. Co děláte se sociálním podnikem?
No, já tam vlastně trošku zabrousím do historie, jak to celé taky vzniklo. Původně to byla sociálně terapeutická dílna na Slapech, protože jak se nám povedlo rozvíjet klienty, začali se osamostatňovat, tak samozřejmě ta práce je další věc, kterou člověk v životu potřebuje, i aby mohl jít rád případně dál do svého bytu, potřebuje ty finance. Takže z té sociálně terapeutické dílny, která byla, tuším, že otevřená v roce 2005, tak se vlastně vyvinul produkt, protože jsme nechtěli, já jsem tam v té době nebyla, ale nechtěli vlastně ti lidé, co to založili, tak nechtěli dělat produkt, který nebude mít uplatnění na trhu. Už celé to bylo zakládáno s myšlenkou na sociální podnikání a začaly se tam nakládat hermelíny a utopence. Vlastně je prodáváme, distribuujeme pod značkou Dobroty s příběhem. Od roku 2005 tam jel tenhle ten speciální program výrobní, bylo to zase v obci Slapy. A v roce 2014, jelikož už hodně lidí mohlo zase jít dál, tak se otevíral sociální podnik v Davli, protože zde byli ještě vlastně ti lidé s handicapem jako klienti té služby, kdežto v té Davli to už je sociální podnikání, kde už je to normální zaměstnanec. Jdou tam klienti, kteří opravdu jsou schopní pochopit, co je to zaměstnanecké právo, jaké má povinnosti zaměstnavatel, zaměstnanec, komunikujeme to s nimi a i to sociální podnikání, které dřív bylo nazýváno nějakými chráněnými dílnami a tak, prošlo několika vlnami transformace i vlastně povinnými zákonnými a teď už je to opravdu větší šance pro ty lidi na tom chráněném trhu práce, protože těch sociálních podniků vzniká více a jsou tam speciální programy pro lidi právě se zdravotním postižením nebo s mentálním nějakým znevýhodněním, aby mohli jít případně i dál. Je to opravdu už klasické zaměstnání a kdo by chtěl, tak si myslím, že opravdu, když projde tímhle zaměstnáním nějakým klasickým vlastně spoluprací s kolegy jako bez postižení, klasické vedení jako firemní a víc jako nějaké výcvikové programy, tak část těch lidí může jít na ten otevřený trh práce. No a kromě tedy sírů, co ještě vyrábíte, děláte? Síry, utopence, a novou máme teďko novinku letos, je to zeleninová řada, je to vitamínová bomba, kvašená zelenina, kimči a kimči šoty. Kvašená zelenina? Mm-hmm. Jak vás napadlo zrovna tohle? A my už na to pomýšlíme jako dlouho, protože ono přece jenom je to klasika, jo? Ten utopenec a sýr, ale už jsou ty trendy trošičku jiný v té lehčí stravě a taky jak byl ten covid, tak to byla fakt vitaminová bomba. My jsme tam ty šťávy z toho jako nám pomáhali přečkat covidové období, protože tam je hodně C-čka. Takže jsme šli do tohohle produktu. Kde vaše výrobky posluchač může zakoupit? No tak se na tobě. Dobře. My hodně prodáváme přes e-shop. Tam jsme vlastně se museli přesunout v době toho covidu, předtím to bylo na trzích, teď je hlavní to gro na e-shopu, ale máme vynikající chlazenou dopravu, takže opravdu distribuujeme po celé České republice i na Slovensko. A myslím, že do 2-3 dnů je u nich ta objednávka. Zároveň je teda možné koupit produkty i přímo v Davli. Máme tam malé bistro, obchůdek, kde taky máme naše produkty a dodáváme i do restaurací. To určitě, dodáváme do restaurací, takže i samozřejmě to gastro tam je. A asi spolupracujete i s firmami v rámci náhradního plnění? Jo. Teďko hodně před Vánoci. Jo, že vlastně firmy to využívají, naše výrobky jako dárky pro zaměstnance, firmní partnery. Jenom pro posluchače, který neví, co je náhradní plnění. Vysvětlím. Děkuju. Je to tak, že vlastně větší firmy už by měly, když mají více jak 25 zaměstnanců, tak by měly se otevřít i tomu zaměstnávání lidí s nějakým handicapem a na 25 zaměstnanců by měly mít jedno místo pro člověka s nějakým vlastně znevýhodněním. Když to ta firma zatím nezvládá, tak může udělat to, že si vlastně vezme v rámci náhradního plnění výrobky v nějakém obnosu, který je podle počtu zaměstnanců od sociální firmy.
nemusí, pak má větší daně. Takže je výhodné, když si vlastně vybere ta firma, která se třeba bojí, kam ty moje daně jdou, tak může si vybrat, že podpoří třeba to sociální podnikání a nějaký podnik, který vlastně garantuje kvalitu a s kterým souznějí. Vy máte i sociální terapeutickou dílnu Slapy, která v roce 2023 bude transformovaná na sociální rehabilitaci. Tak jaký je mezi tím vlastní rozdíl? Sociálně terapeutická dílna, tak jak tady už zmiňovala Gabriela, vlastně je sociální služba, která je pro lidi, kteří kvůli svému znevýhodnění nemůžou pracovat na otevřeném trhu práce. Takže je to vlastně druh zaměstnání a nebo nácviku pro to, aby ten člověk mohl začít chodit do zaměstnání. To jsme využívali do toho roku 2014, kdy odešla část klientů z sociálně terapeutické dílny dolů do Davle a stali se z nich zaměstnanci. A my vlastně jako už moc nepotřebujeme tuhle tu formu sociální služby, protože ji využívá vlastně lidi, kteří potřebují poměrně dost podpory a potřebují vlastně jako trošku jinou službu. Proto jsme se rozhodli přeregistrovat sociálně terapeutickou dílnu do podoby sociální rehabilitace, která už nabízí zase jako jiné možnosti, myslí na jiné potřeby těch lidí. Už to není jenom vlastně jako zaměstnávání a příprava na zaměstnávání, ale na to, na jakýsi rozvoj toho člověka, na jeho propojení do komunity, na volný čas, na zvyšování sebeobslužnosti a podobně. Takže a nechá se navíc poskytovat nejenom ambulantní formu, tudíž jako na jednom místě, ale zároveň i může jít za klientem domů. Super, děkuji za vysvětlení. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme organizaci Portus. Neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme organizaci Portus a povídám si s paní ředitelkou Gabrielou Štěpánkou a s její kolegyní vedoucí sociálních služeb Lucí Šiškovou. Dámy, ještě jednou a naposledy hezký večer. Hezký večer. Tak, máte dobrovolníky? To je asi jedna podstatná část vaší organizace, protože upřímně řečeno bez dobrovolníků je život složitější. Tak vlastně na co ty dobrovolníky potřebujete? My máme dobrovolníky a vlastně i partnery. Jo? I to finanční zázemí nejde ufinancovat ty služby ze státních dotacích. Takže máme i firemní partnery a často z jejich řad přicházejí dobrovolníci. Máme takové dobrovolnictví rozdělené na dobrovolník pracant. Ty vlastně oddíly, týmy s firem nám hodně pomáhají při různých jarních úklidech, natírání budov. Stalo se to oblíbené, letos jsme měli vlastně velké 4 pomocné takhle skupiny a většinou je využíváme nebo pomáhají nám v tom chráněném bydlení. Co jsme začali minulý rok, je speciální dobrovolnictví a to je na akci Cihla, protože tam vlastně se prodávají cihly a hodně firem má vymakaná marketingová oddělení a ty lidi z těch marketingových oddělení k nám chodí a dělají promotéry. Takže vlastně i pomůžou jako zvýšit prodej těch cihel, začali i soutěžit mezi sebou týmy, prodávali si to u sebe ve firmě, takže tím nám hodně pomohli. Máme samozřejmě ještě jednu věc a ta je tak trošku v přípravě, ale o to bychom hodně stáli. U terénní služby je velmi důležité
trošku rozdělit, co je ta sociální služba, kdy vlastně ten asistent pomáhá najít cestu tomu klientovi, ale neměl by se stát jeho kamarádem, měl by tam být ten profesní odstup. Je ale velmi důležité najít lidi, kteří jsou v jeho okolí, a není to jenom nárazové, že je to jenom kamarád, který když má náladu, nemá, ale ideální je najít vlastně poblíž nějakého dlouhodobějšího dobrovolníka, který bude zodpovědně se třeba dostane dobrovolnickou smlouvu, nějaké zaučení a nemusí vzniknout vyloženě kamarádský vztah, ale na delší dobu by mohl pomoci tomu klientovi mu ukázat různé cesty někam za kulturou a tak. Bylo by to jakoby důležité a dobré. Zatím máme pár místních v nějaké lokalitě Praha Západ, co se takhle začínají zapojovat, ale teprve ten program rozjíždíme. A je to jako hodně důležitý vlastně pro to zapojení toho člověka do komunity a aby si nedělal nepřirozené vazby na toho asistenta. Profesionál je profesionál a někdo, kdo toho člověka posouvá o kousek dál, často to bývá na základě společného zájmu. Třeba rád chodím do kina, rád chodím do přírody a propojování a poznávání komunity a podobně. Ty jsi takový průvodce. Takový dobrovolník kamarád. A co ten dobrovolník musí splňovat, aby vlastně jste ho zařadili do svého dobrovolnického programu? Musí to být jeho zájem především. Mít takového dobrovolníka znamená poměrně dost velký kus práce s ním. Jo. Musíme mít nějakého koordinátora, který bude toho člověka kontaktovat, bude ho zaučovat. Náš klient a dobrovolník se musí poznat. No, musí vědět o sobě, hlavně dobrovolník, musí vědět nějaké limity. Nejde prostě pustit jen tak jako, hele, tamhle je Toník, tak si běžte něco dělat. A znamená to fakt jako intenzivní práci i s těma dobrovolníkama. Děkuju. Vy už jste to tady zmínila, paní ředitelko, akce Cihla. Kde si lidé mohou koupit cihlu? Myslíte takovou tu cihlu, co se používá na stavbách? Tak je to přesně ten symbol vlastně toho stavění. Jo, od toho ta akce Cihla je, je to sbírková kampaň a my, i když to dostáváme částečně dotované jakoby ty náklady na ty služby, tak opravdu nikdo nám jen tak nedá na to, abychom ty objekty, v kterých ty služby chceme poskytovat, hlavně ta chráněná bydlení, měli z čeho postavit nebo rekonstruovat a ty rekonstrukce jsou jako potřebné vlastně pořád. Takže už když byl ten nápad na první chráněné bydlení, tak ještě předtím, než se to realizovalo, tak se vzal, je to sbírkový model, který vlastně se i používá v zahraničí, kdysi se používal i v Čechách a opravdu se prodávají ty cihly, někde i jiný materiál a ty se pak vlastně ty benefiční cihly prodají, pak se z nich staví věže, zůstávají tam, kdo si ji odnese, ale většinou ji tam lidi třeba podepíšou, pomalují, nechají ji tam a používali se do staveb toho prvního chráněného bydlení na chodníky, na krb, na ploty, protože se prodávaly šamotové cihly. Co je teďko jakoby někde se používají i jiné materiály, že když opravují střechu, tak mají třeba ty šindele na střechu a ty se tam použijí. Letos teda se nám stala taková netradiční věc, protože šamotové cihly došly. A šamotové ještě jsme měli z těch posledních sbírek, takže jsme využili vlastně na tu pouliční sbírku naše poslední šamotové cihly, ale už jsme je nepotřebovali do chráněného bydlení, jelikož se rekonstruoval něco jiného, tak ty cihly vlastně věnujeme jiné organizaci. Uvidíme, co budeme mít právě na tom stánku příští rok, jelikož šamotové cihly nejenom, že jako nám došly, ale my jsme ještě měli v tom levném výpalném, kdy se vyplatilo mít to jako benefiční předmět. Měli jsme vlastně partnera za nějakou jako symbolickou cenu. Bohužel ty šamotové cihly šly asi o 300% nahoru, takže s napětím budeme čekat vlastně, jak to dopadne, jak to bude příští rok. Jinak ta sbírka nepomáhá jenom nám, ale tenhle model my poskytujeme to know-how a tu značku i vlastně regionálním organizacím se stejnými cíly, se stejným postáním, většinou se stejnou cílovou skupinou, aby si ten model dělali sami. Děkuju, paní ředitelko. Dámy, budeme končit. Má poslední otázka je, jak vám vlastně posluchač, divák může přispět pomoci? Kde se žene informace? Na našem webu.
určitě není potřeba čekat na letní sbírku. Máme i online cihlu už v téhle době, kde jsou vidět ty projekty, právě na které může přispět. Je tam 8 celostátních projektů a máme sbírkový účet. Takže www.portus.cz, pardon. A nebo www.portus.cz. Tak, tam najde vlastně sociální služby nebo www.akcecihla.cz. A nebo sociální sítě, Facebook? Určitě. I Portus, i Akce Cihla mají sociální sítě. Máme i benefiční e-shop s krásnými předměty od designérů. Děkuju. Určitě se na web podíváme. Dámy, děkuju, že jste přijali pozvání do našeho pořadu Neziskovky na Rádiu Aplaus. Třeba se tady nevidíme naposledy. Přeju vám hodně štěstí, ať se vám s vaší organizací co nejlépe daří. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. Naschledanou. A milí posluchači, vy se opět můžete těšit na další pořad Neziskovky příští pondělí od 20 hodin na vlnách Rádia Aplaus. Neziskovky.